Všechny vás vítám na dnešní bohoslužbě. Přijměte takový srdečný pozdrav odsud z Vilové. Jsme tady úplně v omezeném složení, kdy zajistíme jenom tu bohoslužbu, ale věřím, že i přesto prostě můžeme společně mít obecenství v Duchu Svatým, že nás propojuje a že tam, kde všude jsme, tak tam můžeme prostě být spolu. Tak vás takhle tady všichni zdravíme. Začneme takým pozdravem z Izajáše. Pojďte, projednejme to spolu, praví Hospodin. I kdyby vaše hříchy byly jako šarlat, zbělejí jako sníh, i kdyby byly rudé jako purpur, budou bílé jako vlna. Budete-li povolní a poslechnete, budete požívat dobrých darů země. Když však odmítnete a budete se spěčovat, bude vás požírat meč. Tak promluvila Hospodinova ústa. Pojďte, projednejme to spolu, říká Hospodin. A krásné pozvání k němu, aby jsme to s ním projednali. Pojďme, stěšíme se k modlitbě. Přistoupíme před jeho tvář. Pane, my tak chceme před tebe přistoupit. Víme, že nás takhle k sobě zveš. Každýho jednoho, že nás znáš jménem. A tak, pane, nemůžeme jenom než vyznat, že ty jsi Pán, že ty jsi Tvůrce a my jsme tvoje stvoření. Napl nás bázní před sebou samým, pane. Chceme si uvědomit, kdo ty jsi a kdo jsme my. Děkujeme, že nás bere vážně. Děkujeme, že chceš s námi projednat ty věci našeho života. Že nás zveš k jednání. A tak, pane, tady jsme. Chceme s tebou projednat náš život. Tak nás, pane, očisti od vší dvojakosti a neupřímnosti, pane, pomož nám být před tebou upřímný a opravdový. Děkujeme, že můžeme vědět, jaký jsi, že jsi plný milosti a slitování, že jsi láska, tak, pane, nás pozbuzuje ten tvůj charakter k tomu, abychom byli povolní a tak nechali se tebou přesvědčit. Děkujeme za tvoji lásku, pane. Tak, pane, ty jsi rozkázal a dneska vyšlo slunce, a tak prosím rozkáž, aby vzešlo světlo, abychom viděli tvoji slávu. Tak tady jsme, pane, prosíme za všechny, kdo teď se dívají a nějak jsou s námi přes tu techniku, tak jim také požehnej, pane, a dotýkej se nás tak, jak nás všechny vidíš. Amen. Jdeme zpívat první píseň. Přes hory i přes oceán, řeka tvé lásky proudí k nám. A já své srdce otvírám, ať Ježíš sám je uzdraví. Jsem šťastný, že smí v pravdě žít. Své ruce k tobě posvědám. Na věky budu zpívat, že tvou lásku znám. Přes hory i přes oceán, řeka tvé lásky proudí k nám. A já své srdce otvírám, ať Ježíš sám je uzdraví. Jsem šťastný, že smí v pravdě žít. Své ruce k tobě posvedám. Na věky budu zpívat, že tvou lásku znám. Já chci o tvoji lásce zpívat, věčně o tvoji lásce zpívat. Já chci o tvoji lásce zpívat. Věčně o tvoji lásce zpívat. Já chci o tvoji lásce zpívat. Věčně o tvoji lásce zpívat. Králi, já chci o tvoji na věky věků, pane, o tvojí lásce. Pane, já s radostí tančím,
je to bláhové, já vím. Však až tvé světlo spatří, tančit s radostí budou všichni s námi. Já chci o tvoji lásce zpívat, věčně o tvoji lásce zpívat. Já chci o tvoji lásce zpívat. Na věky věku, krále můj, jo, věčně zpívat, krále můj, jo, Bože můj. Na věky věku, věčně o tvoji lásce zpívat, krále můj. Já chci o tvoji lásce zpívat, věčně o tvoji lásce zpívat, krále můj. Budeme číst z 2. listu Korinským, ze 3. kapitoly od 18. verše. 2. Korinským 3.18. Na odhalené tváři nás všech se zrcadlí slavná zář Páně. A tak jsme proměňováni k jeho obrazu ve stále větší slávě. To vše mocí ducha Páně. A proto, když nám byla z Božího slitování svěřena tato služba, nepoddáváme se skleslosti. Nepotřebujeme skrývat nic nečestného. Nepočínáme si lstivě, ani nefalšujeme slovo Boží. Nýbrž činíme pravdu zjevnou. A tak se před tváří Boží doporučujeme svědomí všech lidí. Budeme dál zpívat. Horku stínem noci útočiště mým, silným žárem i v těch dobách ledových. Z poháru lásky tvého ducha toužím pít, dílo rukou tvých mě denně překvapí. Na cestě za tebou mě nezastaví nic, nikdo nikdy mi nenabídne víc. Já svou víru v tebe nestrácím, vím, kým jsi pro mě, vím, že mě čeká nebe. Ke starým žádostem se nevracím, ne, nemusím se stydět za to, že věřím v tebe. Na poutních místech tvoje tělo nehledám, po bílém rouchu ani v hrobech nepátrám. Ve zlatých krásných chrámech nebydlíš, na žádném z křížů už dávno nevisíš. Vím, že v mém domě denně přebýváš, v mém srdci, Pane, vždycky místo máš, ty máš, jo, krále. Já svou víru v tebe nestrácím, vím, kým jsi pro mě, vím, že mě čeká nebe. Ke starým žádostem se nevracím, ne, nemusím se stydět za to, že věřím. Já svou víru v tebe nestrácím, vím, kým jsi pro mě, vím, že mě čeká nebe. Ke starým žádostem se nevracím, ne, nemusím se stydět za to, že věřím v tebe, že věřím v tebe, králi můj, že věřím v tebe, věřím, věřím, králi můj. Já svou víru v tebe nestrácím, vím, kým jsi pro mě, vím, že mě čeká nebe. Ke starým žádostem se nevracím, ne, nemusím se stydět za to, že věřím v tebe. Hmm.
jako řeka mě unášíš do svých hlubin. Tvoje vlny se převalí po suchých polích. Tvoje mocné proudy ať mě pohltí. Čím jsi, jo králi můj, jako řeka mě unášíš do svých hlubin. Tvoje vlny se převalí po suchých. Tvoje mocné proudy ať mě pohltí. Všechny tvé vůně vším čím jsi. Obklop mě svou svatou blízkostí, o králi můj. Obklop mě svou svatou blízkostí. Není žádný jako ty, nikdo neudělá to, co ty. O tvoji lásku se opírám. Není žádný jako ty, tvoje sláva přichází, když tě chválím, Ježíši. Obklop mě svou svatou blízkostí. Obklop mě svou svatou blízkostí. Jako řeka mě unášíš do svých hlubin. Tvoje vlny se převalí po suchých. Tvoje mocné proudy ať mě pohltí. Všechny tvé vůně, králi, vším čím jsi. Obklop mě svou svatou blízkostí. Obklop mě svou svatou blízkostí. Není žádný jako ty, nikdo neudělá to, co ty. O tvoji lásku, králi můj, se opírám. Není žádný jako ty, tvoje sláva přichází, o když tě chválím, Ježíši. Obklop mě svou svatou blízkostí. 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 Není žádný jako ty, nikdo neudělá to, co ty. O tvoji lásku se opírám. Ty jsi jediný Bůh, jsi první a poslední, nikdy nebyl a nebude více nikdo jako jsi ty. Ty máš největší moc, ty jsi svrchovaný, nikdy nebyl a nebude více nikdo jako jsi ty. Ty jsi jediný Bůh, jsi první a poslední, nikdy nebyl a nebude více nikdo jako jsi ty. Ty máš největší moc, ty jsi svrchovaný, nikdy nebyl a nebude více nikdo jako jsi ty. Jsi největší ve své síle a největší ve své moci. Hrozný jsi ve svém hněvu a největší ve svém milování. Svatý ve všech svých skutcích, jsi moudrý a dokonalý. Nikdy nebyl a nebude více nikdo jako jsi ty. Nebude více. Ty jsi jediný Bůh, jsi první a poslední, nikdy nebyl a nebude více nikdo jako jsi ty. Ty máš největší moc,
ty jsi svrchovaný, nikdy nebyl a nebude více nikdo jako jsi ty. Jsi největší ve své síle a největší ve své moci, hrozný jsi ve svém hněvu a největší ve svém milování. Jsi svatý ve všech svých skutcích, jsi moudrý a dokonalý. Nikdy nebyl a nebude více nikdo jako jsi ty. Nikdo jako jsi ty. Nebude více, králi, nebude více. Jsi svatý Boží první a poslední králi a tak vyznáváme, že nikdy nebude nikdo víc než jsi ty. Není většího Boha, není většího Pána, svatý, mocný a nádherný králi. Moc děkujeme za vedení ve chvalách, za krásná vyznání, za vyznání, že není nikdo jako Bůh. Tak otevřeme Boží slovo a pokračujeme v tom, čím jsme započali už minulou neděli. Jsme otevřeli téma poklad v hliněných nádobách. A je to z 2. Korinským a četli jsme to z toho konce 3. kapitoly a tady ten verš o tom, že ten poklad je v hliněných nádobách, je 7. verš 4. kapitoly. Tento poklad máme však v hliněných nádobách, aby bylo patrno, že tato nesmírná moc je Boží a není z nás. Že my zkoumáme, jak to funguje dohromady, ta Boží moc a toto okolo, ta hliněná nádoba. Ten převzácný poklad, to, co je ta Boží sláva, poznání Boží slávy, to, že ji vidíme, a vůbec ten obsah a my a ta oživená hlína, to jsme my. V tom 6. verši je, že ten poklad je to poznání Boží slávy na tváři Kristově. Co to je poznání slávy na tváři Kristově? No to je, když vidíme Krista, a něco nás osvítí. A my víme, že to je on. Že to je řešení pro náš život. Že to je láska. Že to je odpuštění. A že to je něco, co chceme. Něco, co prostě... Co chceš. Protože jsi poznal lásku. A já si myslím, že my, co jsme zakusili Boží lásku, tak víme, o čem se mluví. Že se mluví o tom, že prostě... se nám srdce zachvěla, když jsme poznali to, jak nás Kristus miluje. Poznali, že není jinýho Boha a že on je láska a miluje nás. Tak se prostě něco stalo, úplně se nás něco dotklo. A viděli jsme, že na tváři Kristově, v té jeho tváři, když se na ně díváme, že je prostě něco jiného, že tam je prostě nějaká něco zvláštního, Boží sláva, Boží moc. A že to je něco, co chceš. Tak to je ten obsah, to je ten poklad, co říká tady Pavel, ale je v hliněné nádobě, v takové obyčejné nádobě, křehké, z hlíny. A jak to udělat, aby na nás byl co nejvíc vidět ten Ježíšův život? To je to, co my chceme, že jo? Aby co nejvíc byl vidět. A minule jsme říkali, že to je tím, když co nejvíc umřeme sobě. Že to je nějak jedno nebo druhý, že prostě buď je v nás ten náš život, to hledání naší slávy, ale jaký ten starý člověk, buď je v nás a žije, obžívá nějak, anebo v nás je ten Ježíšův život. A čím víc umíráme sobě, tak tím má prostor víc ten Ježíšův život. Čím víc umře to naše hrdé já, ten starý člověk, který hledá svoji slávu a svoje práva a nějak se schovává, ale přesto se prozradí tím, že prostě je nějak přecitlivělý, urážlivý, vznětlivý, má strach a prostě se nějak projeví, bere ohled na sebe a tak. No a dneska se právě zaměříme na to schovávání. Jak se snažíme toho starého člověka schovat, jak se maskuje. Nebo spíš se zaměříme na to, jak je dobrý ho demaskovat, jak ho odhalit.
Přečetli jsme v té třetí kapitole, že na odhalené tváři nás všech se zrcadlí slavná zář Páně. Na odhalené tváři. A tak jsme proměňováni k jeho obrazu ve stále větší slávě. To všemocí ducha Páně. Odhalená tvář, neskrytá. Co uvidíme, když odhalíme svou tvář? Co, když jsme fakt upřímný a odhalíme svou tvář? Co uvidíme? Uvidíme i tu naši lidskost. Právě uvidíme tu hlínu. Uvidíme i to, že ta hlína je špinavá. Hlína. Uvidíme nějakou i tu slabost, křehkost. Prostě odhalená tvář znamená, že jsme schopni mluvit o svých selháních, o své slabosti a selháních. A je to vlastně paradox, že čím víc odhalíme upřímně svoje slabosti a selhání, tím víc je vidět slavná zář Páně. Je to paradox. Čím víc jakoby my prezentujeme tu svoji neschopnost, tak tím je vidět, tím je to jako slavnější, tím je to jako lepší. Nedávno jsem zažil šok. Respektovaný boží muž, kterýho jsem znal z takového spíš doslechu, ani jsem ho nějak moc nesledoval, ale prostě určitě to byl jeden z takových hodně respektovaných mužů, tak se provalilo, že vedl dvojí život. Nevím, jestli to zaslechli, že Ravi Zacharias, který vlastně před rokem zemřel, takový prostě respektovaný kazatel, služebník, který prostě krásně se obrátil a pak sloužil Bohu, založil takovou společnost misijní, byl to takový apologeta, který prostě obhajoval víru. Takže se po jeho smrti se prostě ozvali nějaký lidi, nějaké ženy, které prostě s ním měly nějakou zkušenost, kde se projevilo něco, že se choval špatně. A nebyl to jeden případ, bylo to víc případů, tak se to dalo dohromady a ta společnost toho Raviho tak udělala takové nezávislé vyšetřování, najala si společnost a ta teďkon někdy v únoru tak prostě zveřejnila to, k čemu došli. A je to smutný, já jsem prostě úplně jako byl v šoku, já jsem tomu nechtěl věřit, já jsem si říkal, ne, to jsou nějaký pomluvy. A pak jsem si četl celý ten report té zprávy a prostě je to, zdá se to jako prostě jsou fakta. Je to, já jsem byl v šoku prostě, já jsem si říkal, tyjo, to je hrozný. Takový někdo, ke komu se vzhlíží, tak najednou se provalí, že vedl dvojí život. Vlastně jako se věnoval nějakým těm ženám, jako se věnoval spoustě lidem, a kterým posloužil, že jo. Ale prostě některé ty ženy řekly, že vlastně se jim věnoval, byla tam důvěra a nakonec to vedlo, nebo on to chtěl vést něčemu víc. A jedna ta žena řekla, že Jiravi řekl, že to nemůže nikomu říct dál. Prostě řekl té ženě, to nesmíš nikde říct dál, protože tím by se zkazila moje pověst a zpochybnilo by to důvěru těch lidí, těch mnoha lidí, který jsem přivedl k Bohu. Takže na to vypověděla takhle. To není odhalená tvář. To je schovávání. To je skrývání své slabosti nebo svého selhání. On nechtěl, aby se na to jednání přišlo. A teď to je odhaleno. Prostě teď se sešlo víc těch svědectví a je to odhaleno. A je z toho vlastně strašná ostuda. Není z toho zář Páně. Je z toho zahambení a bolest a prostě ostuda a argument pro ty, kteří chtějí špinit a pošlapávat církev. My vůbec nevidíme do srdce, to jsem bratra Raviho, ale takže to celé je to mezi ním a Bohem a já vůbec nemám potřebu nějak ho soudit nebo takhle prostě. Ale když bychom si zaspekulovali, kdyby odhalil svou tvář dřív, při nějakém tom prvním případu, druhém, nebo při nějakém dalším,
Kdyby upřímně přišel ke Kristu, kdyby to někomu vyznal, kdyby se odhalil, přiznal to své selhání, co by na to řekl Kristus? Prostě by právě znovu a znovu zakusil to, co kázal, že prostě Kristus odpouští, že vzal hříchy všech lidí, i tady ty selhání, a nechal se zabít, aby ty hříchy vyřešil, aby nás očistil a znovu nás očišťuje tou svojí krví. To by zakusil. Zakusil by slávu na tváři Kristově. Odpuštění, to je láska. To chci. A kdyby se takhle odhalil, tak bylo jasný, že ten vzácný poklad je ten Kristus a že on je pořád jenom ta hliněná nádoba. Apoštol Pavel říká v tom druhém verši ve 4. kapitole: nepotřebujeme skrývat nic nečestného. Jeho osobní vyznání. Nepotřebuji skrývat nic nečestného. Já jsem upřímný. Pavel žil odhalenou tvář. Upřímně doznává své slabosti. Tam potom dál říká: já jsem kolikrát bezradný, asi nevím rady. Hodně lidí je proti mně. Jsem srážený k zemi. To prostě celý těžký. Připadám si slabý, nevím jak dál. Tento poklad máme však v hliněných nádobách, aby bylo patrno, že tato nesmírná moc je boží a není z nás. Je tu záměr, proč ten poklad je v hliněných nádobách. On říká, je to poklad, je to úžasný, je to slavný, ale je to daný do hliněných nádob. Aby bylo jasný, že ta boží moc je boží, aby si ji nemohl nikdo přivlastnit, aby nemohl říct, jo, tak já už jsem to pochopil a ta moje nádoba už je vlastně taková trochu zlatá. Trošku taky jako už odráží tu boží slávu a už je taková prostě, už je taky takový poklad vlastně. Jak jsme se tak sjednotili s tím Kristem a už je to vlastně celý tak jako takový slavný. No není. Prostě je v tom záměr. Je to schválně daný do hliněných nádob. Aby bylo jasné, že ta nesmírná moc není z nás, ale je boží. A vlastně, když vidíme ten poklad, jo, a určitě vidíme prostě spoustu lidí, kteří nesou hrozně dobrý ovoce. Vidíme prostě lásku k Bohu, vidíme hezký vztahy, vidíme úctu, lásku k pravdě. Vidíme, že někdo je ochotný pro ty své věci a názory nést pohanu a nést prostě těžkosti a pronásledování. A někdo má prostě pěkný manželství a vidíme fakt dobrý ovoce. Jako dobrou službu, někomu se daří prostě, někde slouží a Bůh mu žehná. Vidíme nasazení, vyslyšený modlitby. Plně si říkáme, tyjo, to je poklad, to je boží sláva, tyjo, to je nějaký dobrý. A lidi přichází, vidí tu službu, vidí ten poklad, vidí tu slávu a mají dojem, že i ta nádoba vypadá tak jako zlatě. Tyjo, to je zlatý člověk. To je takový zlatý bratr. Ale právě každý ten člověk má takovou výzvu. Jestli si tady to zdání přivlastní, anebo ne, jestli přizná tu svoji obyčejnost, tu svoji slabost, a i tu špínu, i tu svoji hlínu prostě, jestli ji přizná. A jak jsem říkal, je to paradox. Čím víc my přiznáme tu svoji hlínu, tu obyčejnost, tak tím víc je vidět ta boží sláva. Není to tak, že my ji musíme nějak jako prezentovat tu slávu, ale prostě čím víc odhalíme tu obyčejnost, tak tím víc je vidět, že to ovoce, který se děje, no, že to působí Bůh, že z milosti boží jsem to, co jsem. A my trošku máme dojem, že té slávě Páně trošku pomůže. Když nebudeme tak úplně upřímný o té svojí slabosti a selháních, že to bude vypadat lépe, že to je prostě obrovský omyl. A je v tom i kus takový, že se musíme vzdát budování své pověsti. Náš úkol není budovat tady svoji pověst. A v tom trochu vidím selhání toho bratra Ravyho. On prostě budoval svoji pověst. Říkal, kdyby se na to přišlo, na ty moje selhání, no tak ta moje pověst se zničí a tím se zničí i ta boží sláva, která se skrze mě stala. Ale to je omyl.
Čím víc my přiznáme ty svoje selhání, tím je vidět, že to, co se děje, takže je Boží. Znáte ten pocit, když si s někým povídáte a v nějakým takovým důvěrnějším rozhovoru dva lidi, nebo i třeba nějakým menším množství, a najednou se tam někdo k něčemu přizná. A je to v atmosféře takového přijetí a lásky. Co to vypůsobí? Ty brďo, on je člověk jako já. Teď já taky bojuju, jsem bezradnej, selhávám. A najednou on to řekl nahlas, že s něčím bojuje, že s něčím selhal. A najednou je to úplně takový jako taková úleva. Aha, my můžeme mluvit upřímně. My můžeme říct na rovinu, jak to s náma je. My nemusíme něco hrát. A pak najednou se něco děje, že jo? Něco se může dít, něco se může měnit, něco se může proměňovat. Najednou je to jako, najednou ztrácí sílu. To, co nás drželo v tom, že to musíme tak jako tutlat, tajit a hrát nějakou hru. Já mám takovou obavu, že všichni z nás máme tendenci vést dva životy. Někdo teď, když se zjistí a čteme ty články třeba na internetu o tom bratru Ravim, tak se vzedme i taková vlna jako odsouzení a takový jako, že je nějak výrazně špatnej a že je výrazně nějak to. Určitě ty selhání jsou veliký a ty oběti, které tím nějak trpěli, tak to je prostě hrozný, to je potřeba jako jasně pojmenovat. Ale tu tendenci vést dva životy máme úplně všichni. To je prostě úplně, to je od Adama. Když se Adam chtěl schovat, když něco provedl a chtěl se schovat, to je prostě naše úplně nejvíc padlá přirozenost, tendence schovávat ty věci. Takže všichni máme tendenci vést dvojí život. A jde o to, jestli si to přiznáme a jestli ty ostatní do toho svého druhého života chceme pozvat. Jestli cíleně chceme umřít sobě, aby jsme pustili ty druhý úplně tak pravdivě do toho svého druhého života, do toho, co se snažíme schovat. A musí to být nějaký jako rozhodnutí, prostě já chci umřít sobě a prostě já ho tam pozvu ty lidi a já jim upřímně řeknu, jak na tom jsem. Vybrat si aspoň někoho, nějaký důvěrníka, někoho, prostě s komu mám důvěru a prostě před ním být úplně upřímnej. Tak to je nutnost, aby člověk nežil dva životy. Mít někoho, k komu se rozhodne, že na sebe bude úplně upřímnej s někým. A je to obecenství, že jo? To je obecenství ve světle. To je prostě to, k čemu jsme pozvaní. Jakub říká, vyznávejte hříchy jeden druhému a modlete se jeden za druhého, abyste byli uzdraveni. Jasné pozvání. Vyznávejte hříchy jeden druhému. Buďte k sobě upřímní a mějte někoho, komu ty hříchy budete vyznávat. Ale my řekneme, ale teď já přece s Bohem, že jo? Mu to všechno řeknu. Já si myslím, že ten bratr Ravi Bohu ty věci vyznával. Dokonce ta jedna paní tam jako říká, že se jako spolu modlili. On prostě komunikoval s Bohem. To lidské srdce je strašně zrádný. Prostě tomu nemůžeme nějak věřit. My musíme jak sami sobě, na sebe být přísný, radikální a prostě nějak v tom jít úplně proti sobě a ty věci říct i konkrétnímu člověku, kdy to prostě řekneme nahlas a bude to slyšet konkrétní člověk. Nejenom Bůh. Ale v tom verši je i zaslíbení, že na té odhalené tváři se zrcadlí slavná zář Páně a tak jsme proměňováni k jeho obrazu. Jakmile odhalujeme sebe, tak jsme proměňováni k Božímu obrazu. V té upřímnosti se více blížíme tomu Božímu obrazu, kterým nás Bůh stvořil a který je každý originální. Jakmile jsme upřímní, tak
tak se ten obraz nějak obnovuje. Není to ten obraz, který se očekává od nás, není to prostě něco pro lidi, ale je to úplně to upřímné, to, co Bůh stvořil v nás. Ten Boží obraz se nějak proměňuje do toho, jak to má být opravdu. Z Božího pohledu. A děje se to mocí Ducha Páně, tady je. Ve stále větší slávě a vše mocí Ducha Páně. Že je jasný, že ta nesmírná moc je Boží a není z nás, že my jsme jenom lína. Že to není naší silou nebo něčím, ale je to prostě Boží mocí. Amen. Tak rád bych, abychom teď se stišili, pomodlíme se a nějak upřímně můžeme s Bohem probrat. Naš Pane, ty nás vidíš, naše srdce jsou před tebou odhalené, naše životy jsou před tebou jak otevřená kniha. Pane, odpusť nám naše schovávání, naše tu tmu, kterou, do které se schováváme. Pane, chceme vyjít do světla, odhalit ty naše životy, Pane, naše, co v tom všechno je, i tu naši slabost. Dej nám odvahu, Pane, dej nám i takovou důvěru v to tvoje odpuštění a v tvoje srdce, který přijímá a odpouští. Pane, a tam, kde vedeme ten dvojí život a cíleně to schováváme, tak nás prosím zastav, usvědč nás, Pane. Nedej nám pokoj, dokud nebudeme plně upřímní a nebudeme plně i takový, který vyznávají ty svoje hříchy tady a doznávají svoji slabost a selhání. Posvěť, Pane, na nás, tak jako jsi rozkázal, že vzešlo světlo dneska ráno, tak rozkaž, ať vzejde světlo do těch našich životů. Prosíme, Pane, a dej do našich životů i někoho, komu budeme moc upřímně ty věci vyznávat. Dej, ať tak se rozlídneme a dej nám i takový tvoje vedení konkrétní a nauč nás i budovat tu důvěru a udělat, mít tu odvahu i se tak svěřit a překonat ten strach z toho zranění. Tak prosíme, Pane, aby si nám v tom všem nás tak vystrojil, abychom uměli žít ve světle a odhalovali tu naši tvář, aby si mohl zářit, Pane. A tak věříme, že ta tvoje sláva je veliká, že ta tvoje sláva je obrovská, že chceš nás proměňovat a k stále větší slávě. A tak, Pane, pomož nám být upřímný a takový čekající na tebe. Amen. Jdeme zpívat píseň. Já nechci nic víc, než blízko tě být. Kdo srovnání má, vždyť naději je blízkost tvá. Já viděl jsem sám a lásku tvou znám. Ty z hambu mou vzal, teď svobodu. Svatí, vejď dál, dej vláhu našim srdcím, vládni sám, tvou slávu vyhlížíme, jsi náš král, stále toužíme s tebou kráčet dál, s tebou kráčet. Já nechci nic víc, než blízko ti být, kdo srovnání má, vždyť naději mou je blízkost tvá. Já viděl jsem sám
a lásku tvou znám. Ty s hambu mou vzal, ty svobodu dál. Jen blízko strán. No vítej u duchu svatý, vejdi dál. Dej vláhu našim srdcím, vládni sám, tvou slávu vyhlížíme, jsi náš král, stále toužíme s tebou kráčet dál. S tebou kráčet dál. My chceme jít, být ti blíž každým ránem. My chceme víc tě znát, tvou dobrotu si pánem. My chceme jít, být ti blíž s každým ránem. My chceme víc tě znát, tvou dobrotu si pánem. Vítej, duchu svatý, vejď dál. Dej vláhu našim srdcím, vládni nám. Tvou slávu vyhlížíme, jsi náš král, stále toužíme s tebou kráčet dál. S tebou kráčet dál. S tebou kráčet dál. Mám tu pár oznámení. Tak tady tu bohoslužbu a tu příští budeme mít jenom online, takže takhle to bude i příští neděli, to znamená, zůstaňte doma, propojíme se jenom přes tu techniku. Kdybyste někdo měl nějaký problém s tou technikou, nebo byste třeba, tak zkusme si i nějak navzájem pomoct třeba, že si můžeme nějak poradit, tak kdybyste někdo měl problém, tak se někdo ozvěte třeba mě nebo někomu ze sboru, abychom to mohli nějak vyřešit nebo pomoct třeba s tím. Tak 28. března, což je už za 14 dní, tak by měla být farní konference. Uvidíme, jak to proběhne, ale prostě chystáme to tak, jako kdyby měla proběhnout. Tedy, kdo víte, že máte napsat nějakou zprávu, nebo tak to určitě udělejte. Máme tam takovou výzvu, že na farní konferenci se i tak jako můžeme zapojit do různých služeb a tak, když se volí různé výbory a tak. Ty výbory jsou takové možnosti, jak se zaměřit na nějakou věc, tak třeba si máme výbor pro spolupráci s kazatelem, který je taková zpětná vazba pro kazatele, jako je, není to nějak časově náročný. A tak kdybyste chtěl někdo se zapojit, tak se ozvěte. Máme tady i hospodářský výbor, který se věnuje tady té budově. Tak kdybyste chtěl posílit prostě to, když asi tady ty zrovna ty dva výbory nejsou vůbec nějak časově náročný, je to prostě se jednou, dvakrát do roka sejít a nějak, ale tak prostě je to taková, je to společné dílo, takže vás zveme ke společné dílo. Kdybyste to někdo vnímal, že byste se chtěl do něčeho zapojit, tak se mi ozvěte. Tak minulou neděli jsem tady říkal, že potřebujeme pokladníka a vypadá to, že pokladníka už máme. Normálně to funguje, prostě když se řekne, že něco je potřeba, že to je jako rychle, takže to je úžasný. Tak sestra Rostislava se nabídla, že by s ním pomohla, takže teď to domluvíme, že se, jak je to její taky první krok, takže uvidíme, jak to všechno klapne, ale moc děkujeme. Chtěl bychom otevřít kapli pro modlitbu. Víme, že prostě takhle ty bohoslužby nejsou možný a všechno, ale chtěli bychom udělat jeden den v týdnu, nejspíš to bude středa, kdy prostě bude odpoledne tady otevřeno a kdo bude chtít sem přijít, tak se může přijít. Nebude tady žádný program, nikdo to vlastně nebude, bude to jenom, já tady budu jako, aby tady byl někdo, kdo na to dohlídne, ale bude prostě to čistě jako sem přijít a pomodlit se.
za dodržení všech těch podmínek, že prostě se tady dezinfekce a všechno bude, tak prostě nechceme, aby ta kaple byla zavřená, chceme ji prostě otevřít. A myslím si, dáme to i na nástěnku ven, že kdyby sem chtěl někdo přijít, takže to je možnost prostě sem i přijít a i pro lidi, třeba i zvenku. Tak, domluvili jsme se, že vzadu tady v kapli tak uděláme skříně a zešel z toho takový projekt, že prostě bychom tam udělali skřínku na knihy. V kanceláři jsou knihy na půjčování, které tam jsou už leta, a jsme si říkali, že bychom to nějak obnovili, a nejenom to, ale že bychom tam udělali i takovou prostě prosklenou skříň pro prodej knih. Takže taková malá brána by tady byla. Taková branka. Ne, prostě, že by tady byla možnost sem přijít. Myslím si, že knížky, že jo, to jsou... Když si člověk vezme knížku a čte ji doma, tak to je vlastně prostě kázání doma. Že člověk prostě čte, nebo nějaký prostě vyučování, nebo něco prostě nějaký svědectví. Takže to je možnost takového pozbuzení a formování. Takže jsem rád i za takovou domluvu dobrou, kterou jsme udělali s ním. Takže bychom chtěli tady takovou jako takový malý knihkupectví tady udělat. A jsem moc rád i Martině s Ivanou, že se toho ujali, že to budou obsluhovat. Ale my ještě nevíme, kolik ta skřínka bude stát. Ale asi to bude dost, protože to bude jako na míru a všechno. Takže až to budeme vědět, tak vyhlás, tak rozešlu a uděláme prostě takovou mimořádnou sbírku na to, aby jsme na to vybrali peníze. Tak, to je asi z mé strany všechno, co jsem měl připraveno k oznámení. Kdybyste chtěli nějakým způsobem komunikovat, tak dole v tom chatu na tom YouTube, tak tam je možný třeba něco napsat. Kdybyste měli nějaký, něco k modlitbám nebo nějaký pozdravy nebo něco, tak to tam napište. Je to i možnost, jak spolu být v obecenství. Tak jo. Tak a ještě bychom teda ty konce chvilku přimlouvali, abychom jako církev takhle stáli v modlitbách a přimlouvali se. Věřím, že to i v této době je prostě to, co církev má dělat. Velikou moc má vroucí modlitba spravedlivého. Tak se pojďme teď stěšit, modlit, a i vy všichni, kdo třeba to sledujete, tak se pojďte jako přimlouvat a i za nějaké věci, které máme kolem sebe. Náš Pane, přicházíme před tebe i s těmi všemi prosbami, které máme, které neseme. Prosíme za to, aby jsi s námi jednal. Prosíme, Pane, aby jsi jednal tady s tou zemí. Prosím, Pane, aby jsi tak svítil do srdcí všech lidí, co tady žijou. Prosíme, Pane, za probuzení pro tuto zem. A prosíme, Pane, za řešení pro tu věc s tou pandemií. Prosíme za tvoji pomoc, prosíme za nějaké řešení. Prosíme za pomoc a posilu pro všechny zdravotníky a všichni, kteří jsou nějak nasazení. Tak jim žehnáme, Pane, prosíme za tvoje požehnání pro ně. Prosíme, Pane, za všechny nemocný, aby jsi jim dal posilu, uzdravení všem příbuzným. Říkáme ti, Pane, všechny, o kterých víme, že jsou třeba nemocní tím covidem, a tak tě, Pane, teď chceme předložit, tak konkrétně myslíme na ně. Prosíme, Pane, za tvoji církev v této době, aby tak mohla být takým dobrým nástrojem i všude tam, kde jsme. A tak, Pane, s takovou důvěrou k tobě voláme. Amen. Tak... Máme ikon dvě chvály, které jsme rozhodnuli, a pak už bude, pak už to zakončíme. Hospodine, kdo je podobný tobě? Hospodine, kdo je podobný? Hospodine, kdo je podobný tobě? Hospodine, kdo je podobný?
Hospodine, kdo je podobný tobě? Hospodine, kdo je podobný? Hospodine, kdo je podobný tobě? Hospodine, kdo je podobný? Není nikdo podobný tobě mezi bohy, o Pane. Není takových skutků, jako jsou tvoje. Není nikdo podobný tobě mezi bohy, o Pane. Není takových skutků, jako jsou tvoje. Hospodine, kdo je podobný tobě? Hospodine, kdo je podobný? Hospodine, kdo je podobný tobě? Hospodine, kdo je podobný? Není nikdo podobný tobě mezi bohy, o Pane. Není takový skutků, jako jsou tvoje. Není nikdo podobný tobě mezi bohy, o Pane. Není takových skutků, jako jsou tvoje, Hospodine. Podobný tobě mezi bohy, o Pane, není takový skutků, jako jsou tvoje. Není nikdo podobný tobě mezi bohy, o Pane můj, Pane můj, Pane můj, Pane můj. Svého jména vysvobodí. Můj Bůh je můj štít, je mou písní. Já vím, on mi odpoví a mocí svého jména vysvobodí. Chci žít křídel tvých, spěchám do stínu křídel tvých, smím žít ve stínu křídel svých tvých, teď smím jít pokoj dál, vím, že jsi mi blízko, teď smím jít pokoj dál, vím, že jsi mi blízko, haleluja. Můj Bůh je můj štít, je mou písní. Já vím, on mi odpoví a mocí svého jména vysvobodí. Chci žít křídel tvých, spěchám do stínu křídel tvých, smím žít ve stínu křídel tvých, teď smím
mít pokoj dál. Vím, že jsi mi blízko, aleluja. Tak, nevím, jestli mám dát tu výzvu, abychom všichni povstali, je u vás doma, z gaučů a tak. Tak můžete, nebo aspoň se nějak trochu napřimte k tomu, abychom přijali slovo poslání a slova požehnání. Protože máme mocného velekněze, který vstoupil až před Boží tvář, Ježíše, Syna Božího, držme se toho, co vyznáváme. Nemáme přece velekněze, který není schopen mít soucit s našimi slabostmi. Vždyť na sobě zakusil všechna pokušení jako my, ale nedopustil se hříchu. Přistupme tedy směle k trůnu milosti, abychom došli milosrdenství a nalezli milost a pomoc v pravý čas. Hospodin tě požehná a ochrání tě. Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a bude ti milostiv. Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Amen. Tak vám všem žehnáme odsud z kaple a prosíme za takové požehnání pro celý týden. A děkuju i Milanovi, že nás vedl ve chvalách, a Karlovi, který to tady technicky zabezpečil, našemu Matějovi, který tady taky pomáhal. Takže vás tady všechny zdravíme z kaple a žehnáme vám. Tak dáme poslední chválu. Boží slitování lásku ve mně vzkřísí, znovu dýchat začínám. S pokorou se skláním, odpuštění přijímám, mého krále věřím. On je vítěz, nikdy neprohrává, na věky všemocný Bůh, navždy všemocný Bůh, svůj zázrak do mých rukou vkládá. Ježíš je spasitel můj, on je spasitel můj. Ať Boží požehnání nikdy nekončící láska bolest v radost změní. Svůj život odevzdávám, naděje vše, v co doufám, touhy, které v srdci mám. On je vítěz, nikdy neprohrává, na věky všemocný Bůh, navždy všemocný Bůh, svůj zázrak do mých rukou vkládá. Ježíš je spasitel můj, on je spasitel můj, spravedlivý ve všech soudech svých, on je věrný všemohoucí. Bůh je spravedlivý ve všech soudech svých, on je věrný všemohoucí. On je vítěz, nikdy neprohrává, na věky všemocný Bůh, navždy všemocný Bůh, svůj zázrak do mých rukou vkládá. Ježíš je spasitel můj, on je spasitel můj, on je vítěz, neprohrává, na věky všemocný Bůh, navždy všemocný Bůh, svůj zázrak do mých rukou vkládá. Ježíš je spasitel můj, Ježíš je spasitel můj. Amen.
Přejeme vám hezký zbytek neděle.